Krásný den, já tě zdravím z Váňova statku, kde právě probíhá náš kurz pro páry. A tady teda za okny se čertí žení, i když to úplně nevypadá, ale je tady takové sichravo. Každopádně, my máme druhou adventní neděli a spolu s ní se otevírá v mém adventním kalendáři pro vás i bonusové video, tentokrát na téma, jak zlepšit vztahy ve svém životě. A to i bez zapojení druhých, protože my si myslíme, že někdy k tomu, aby se zlepšily vztahy, přece na tom musí pracovat oba dva nebo všichni, kterých se to týká. Ale já ve videu popisuju cestu, jak zlepšit vztahy ve svém životě, i když ten druhý do toho nemusí být nějak aktivně zapojený, nebo ti druzí. Týká se to nejenom partnerských vztahů, ale i dalších vztahů v našem životě. No a tohle bonusové video najdete v mém adventním kalendáři, který jsem pro vás letos poprvé připravila zdarma jako dárek a jako takovou inspiraci a průvodce do adventního období. A adventní kalendář najdeš na mém webu denisapalečková.cz a přidávám ti sem i odkaz, odkud se na něj snadno můžeš dostat. Probíhá to tak, že pokud o adventní kalendář máš zájem, tak se zaregistruješ zcela zdarma a každý den ti pak ode mě chodí nějaká inspirace. Otevírá se ti políčko adventního kalendáře a tak jako u těch čokoládových kalendářů, když si náhodou nestihl či nestihla první okénka, tak si je můžeš v uvozovkách sníst, respektive otevřít i zpětně. Takže v tuto chvíli, kdy natáčím video, je 4.12., otevíralo se čtvrté okénko a na tebe čeká několik drobných inspirací a u příležitosti druhé adventní neděle jedno delší video na téma, jak zlepšit vztahy ve svém životě. A všem, kdo už adventní kalendář máte, tak děkuju za komentáře, které píšete pod videa, protože tam je i možnost komentovat. A musím říct, že je to pro mě moc krásná zpětná vazba a vnímám takovou krásnou atmosféru právě i z toho vzájemného společného sdílení. Takže se mějte krásně, kdo kalendář ještě nemáte, využijte této příležitosti a já se na vás budu zase těšit, ať už tady, nebo právě uvnitř adventního kalendáře. Mějte se krásně.